Dobrý den, vážené a milé dámy. Jmenuji se Helena Kohoutová a jsem zakladatelka ocenění českých podnikatelek. Poslali jsme vám e-mail, oslovili jsme vás s informací, že patříte mezi nejvýznamnější české podnikatelky na základě doporučení odborného garanta Mezinárodní ratingové společnosti KRIF Czech Credit Bureau. Možná nemáte náladu po náročných letech po všech stránkách soutěžit. Ale toto není o vítězství, ale je to o tom poznat se vzájemně, poznat se, propojit zajímavé aktivní ženy. Ženy, které spojuje vlastně jejich odhodlání a to, že jsme zakladatelky svých firem a za všech okolností jdeme dopředu. Vemte pozvánku na setkání Women in Business, ale i další akce a zejména k účasti do ocenění českých podnikatelek jako příležitost něco velmi pozitivního a také s myšlenkou na to, že někomu na vás záleží. Těším se na vás. Helena Kohoutová.